To teda dneska fakt nejde. Dneska mi to fakt nejde. Prostě, už ten úvod říkám asi po 15. Ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska se podíváme na kosmetické novinky, co je v kosmetickém světě nového. Já pořád čekám, až mi dorazí moje nákupy ze Sephory, protože v tom předposledním videu jste mohli vidět, co jsem si tam navybírala, takže vám samozřejmě, až mi to dorazí, ukážu, co jsem si koupila, ale v tomhle videu to teda budou zejména kosmetické novinky, PR balíčky a jdeme na to asi. Já se to v tomhle videu pokusím nerecenzovat, protože to doopravdy mají být novinky, nikoliv recenze. Já se vždycky do toho tak zapovídám, že po tomto videu bude mít 40 minut a já to nestihnu sestříhat včas v den, kdybych to sestříhaný mít chtěla. Takže dvě nový vůně od Jo Malone, který tady mám a který už jsem vám ukazovala na Instagramu, pokud je tam nesledujete, vždycky se tam o všech novinkách dozvíte jako první, aby vám náhodou nějaký neutekly. Jsou to tyhle z té Brit kolekce, inspirovaný těma skotskýma Highlands Vysočinama, prostě skotskem a skotskou přírodou. Každopádně tohle je limitka, dostupná pouze v butiku Jo Malone na Chodově, ale i pokud nejste z Prahy nebo nemáte cestu do Prahy, tak nemusíte zoufat, protože stačí zavolat nebo napsat na e-mail toho butiku Jo Malone na Chodově a oni vám všechno jsou schopní poslat normálně DPDčkem domů, takže to je jenom informace pro mimo pražské. A já tady mám tyhle dvě novinky, Mellow on the Moor a Wild Achillea, a to jsou božský vůně. Ta Achillea je taková jako svěžejší, výraznější, zelenější, kdežto ta Mellow on the Moor, to byla láska na první přivonění, protože voní po fialkách. Je taková lehce pudrová, je tam ten heliotrop a je to prostě naprosto božská, taková opravdu jako fialková vůně. Naprosto ji miluji, je taková něžná, příjemná, úžasná, mám ji dneska na sobě, kombinace s tou Achilleou. Pane bože, tohle je velice povedená vůně, pokud byste měli šanci si k ní někde přivonět, rozhodně to udělejte. A ještě jsou k téhle Brit kolekci tyhle naprosto fantastický krabice, jako podívejte se na to. To vypadá tak krásně. Já si půjdu zavřít to okno, ať tady nemáme hluk zvenku. A mám tady ještě jeden parfém, ale ten je speciální. Je to značka Strangelove, která je teďka prý hodně populární v Hollywoodu. Dokonce to nosí i nějaký celebrity. Mně to nejde otevřít. Značka Strangelove mimo jiné teda má tyhle jakoby řetízky, potion pendant, takže jako přívěsky na krk na pozlacených řetízcích, vlastně s olejovým parfémem uvnitř. Mají na výběr několik. Já tady mám vůni Melt My Heart, což je božská, taková jako, má takový jako arabský nádech a voní po čokoládě, po kakao. Je to opravdu jako taková ta výrazná níž vůně a je hodně orientální, takže pokud máte rádi olejový parfémy nebo pokud máte rádi takový ty jako parfémy s arabským nádechem, na tohle se určitě zajděte mrknout. Těch vůní tam mají samozřejmě víc, ale tahle čokoládová, ta uchvátila moje srdce. Já vám to i ukážu, jak to vlastně vypadá na mě. Ten řetízek je teda pozlacený 24 karátovým zlatem, i proto je vyšší ta cena, ale vy si tu vůni můžete koupit i bez toho přívěsku, bez toho řetízku, pokud chcete jenom samotnou tu vůni, pokud chcete ten parfém, ale samozřejmě si můžete tu vůni koupit i takhle vlastně v tom přívěsku. A můžete ji tak nosit vždycky sebou na krku a máte tu vůni prostě kdykoliv po ruce, když se potřebujete navonět, což je skvělý. A obecně mají ty olejové parfémy neskutečnou výdrž a neskutečnou intenzitu, takže případně Fragranza Parfumerie. A ještě jedna novinka z Fragranza Parfumerie, protože samotná Fragranza Parfumerie a paní majitelka Bára, která tam už snad víc než 10 let vybírá každý ten jeden níž parfém a je to za mě jako naprostý odborník a velký znalec parfémů a vůní, tak přišla se svojí vlastní vůní, kterou vlastně vydává právě pod tou parfumerií Fragranza. Výhodou je rozhodně skvělá cena a tohle je hodně unikátní vůně. Jmenuje se teda Aqua di Praga Bohemia, která je právě inspirovaná takovým tím jako českým bohemstvím a zároveň samozřejmě Prahou. Tahle vůně teda je unisexová, není vůbec sladká, je taková jako čistá, svěží, taková jako rázná, protože obsahuje hodně citrusu. Tady vám určitě dávám na obrazovku, na monitor, display, složení, abyste věděli, co v těch vůních je. Ta vůně je opravdu hodně výrazná, má slušnou výdrž, ale je to rozhodně níž vůně taky. Doporučuji, skočte si do spálený, je to u Národní třídy, kde je vlastně Fragranza Parfumerie, vyzkoušet, očichat a můžete mít vůni, která je inspirovaná Prahou, inspirovaná Čechami, inspirovaná českým bohemstvím.
Spoustu věcí na arty tady mám. S příchodem letního počasí značky vždycky přicházejí s krásnými novými produkty na arty, protože přece jenom to teplejší počasí, to léto, ty dovolené, ty výlety svádějí k tomu dát si na arty nějakou výraznější, zářivější, krásnější barvu. Proto podle mě ta záplava produktů na arty. Mám tady novinku od Clarins, jsou to ty jejich lip perfektory. V novém balení jsou takhle celobarevný. A tyhle lip perfektory asi už možná dobře znáte, myslím si, že jsou hodně populární, že spousta z vás má ráda už delší dobu. Tyhle novinky mají být jakoby ještě rozjasňující, měly by být pečující, obsahují složky, které pečují o ty rty, ale zároveň obsahují i pigmenty, které by měly odrážet to světlo pro takový ten krásný, lesklej, šťavnatý efekt. Já tady mám teda 3 odstíny, dohromady jich je víc, měly by být za čas úplně všechny. Já vím, že jeden z nich podle mě na Fan Parfumerii nebyl ještě. Navíc mají ten naprosto božský, krásný, chlupatý aplikátorek, takový jako pasičkový, medvídkový, je velice příjemný na těch rtech a já tady mám teda 3 nové odstíny, mám tady konkrétně tenhle nádherný, takový opravdu světlounkej růžový odstín číslo 21. Potom opět krásně světlej, krásně meruňkovej, krásně lesklej odstín číslo 22, který na těch rtech vypadá velice přirozeně. A do třetice tady mám odstín Clarins Lip Perfector 24, což je taková výraznější, fuchsiovější barva, rozhodně dodá těm rtům barvu, není to vyloženě jako jenom zabarvený, pokud ho nanesete ve větší vrstvě, tak určitě je na těch rtech výrazný. Já jsem vám vlastně nahrávala video na Instagram, Reelsko, kde jsem vám vlastně všechny ty 3 lip perfektory ukazovala na rtech, takže jsem vám ho sem pravděpodobně asi vložila, abyste viděli, jak právě vypadají po aplikaci na těch rtech. Myslím si, že všechny 3 vypadají báječně. A u rtů teda ještě chvilinku zůstanu, protože vám tady musím ukázat, a teď mi to spadlo celý, musím vám tady ukázat novinku Estée Lauder Pure Color rtěnky, které jsou fantastické, které jsou úplně neskutečné. Dlouho jsme na ně čekali, protože možná jste si všimli, že se postupně všude ty rtěnky Estée Lauder pomalu vyprodávají a takový ty nejžádanější odstíny, takový ty jako pěkný odstíny, třeba takový ty krásný světlounky růžový, byly dlouhodobě vyprodaný, třeba ta moje oblíbená Potent nebo Oblivion, kterou nosím strašně často a strašně často jste se mě na ně ptali, tak ty se v podstatě už nedali sehnat, takže důvodem bylo, že má teďka Estée Lauder právě novou kolekci rtěnek, který vypadají fantasticky, krásný, zlatý, jednolitý balení. A celkem jsou teda 3 finiše, je klasický krémovej, potom je klasický matný a potom High Luster, což je finish, který je lesklejší, ale ta pigmentace tam pořád je, pořád máte barvu na rtech, není to vyloženě jenom jako zabarvený, je to normálně pigmentovaný, akorát jsou takový jako lehčí a lesklejší. Ty rtěnky jsou fantastický. Já jsem si v těch promo materiálech četla, že vlastně ta rtěnka, respektive ten vzor na té samotné rtěnce byl inspirovaný domovem Estée Lauder v Palm Springs a že tenhle design je vlastně z archivu Estée Lauder ze 60. let, ale několik z vás mi psalo, že si pamatujete tyhle jakoby vroubkované rtěnky z 90., když jste byli mladší děti, teenage a používali vaše maminky takovýhle rtěnky. Takže si vlastně říkám, jak je vtipný, že se ten trend každých těch 30 let opakuje, protože vlastně původem jsou ze 60, ale takovýhle rtěnky si spousta z nás právě z 90 pamatuje taky. No a teď je rok 2023, takže o 30 let později a máme tady tyhle boží, úžasný, krásný odstíny. Taky opět vložím vám sem video, kde jsem si nanášela všechny ty odstíny na rty, abyste viděli, jak teda vypadají na obličej, nejenom na svoči, na ruce. A já mám teda celkem 5 odstínů. Odstín 441 Roasty, což je ten krémový finish. Krásná, nositelná nude, ale ne moc světlá nude. Pokud scháníte opravdu nude, tak tohle už by na vás mohlo být trošičku víc do hněda, ale za mě je to pořád naprosto krásný odstín. Odstín 566 Frosted Apricot a textura je High Luster. Tohle je krásná, taková jakoby rozzářená, řekla bych růžovo-červená, ne úplně korálová, taková jako růžovo-červená. Ten finish High Luster udělá, že ta rtěnka je lesklejší a je taková jako lehčí na těch rtech, nedělá vyloženě vrstvu. Ta konzistence, ta textura na těch rtech je prostě taková lehčí, působí lehčej, ale všechny jsou velice příjemný. Tohle je za mě úplně nádherný, krásný letní odstín. Odstín 699 v matném finiši se jmenuje Thrill Me a je to naprosto, ale jakože naprosto fantastická, úplně nádherná, krásná červená. Vy víte, že já na ty červený moc nejsem, ale tahle
je úplně fantastická. Ona má určitě trošičku oranžovější potón. Není to rozhodně studená červená, je to 100% teplejší červená a já ty teplejší červený s tím oranžovým žlutým potónem zbožňuju. A tahle je fakt jako krásná pro mojí complexion, pro můj odstín a podtón pleti. Jako za mě vypadá úplně fantasticky. Předposlední odstín 816 Suit Up, který je v matném finiši a to je božská studená nude. Je to opravdu studený odstín, až bych jakoby řekla do lehce fialová, s tím, že má v sobě hodně toho bílého pigmentu, což z ní udělá takovou tu jakoby pastelovou nude, je krásná. Bude krásně nositelná, líbí se mi ta konzistence těch matných rtěnek, já trpím na suchý rty, což jsem zmínila snad ve 300 posledních videích. Každopádně tahle matná textura je fakt skvělá, protože nemám pocit takového toho nepříjemného vysušení. Musím říct, že ty textury se opravdu velice povedly. Odstín Suit Up překrásnej, ale přiznám se vám, mám vyhlídlý asi další 2 nebo 3 odstíny z těch nových Estée Lauder rtěnek, který asi budu muset mít ve své sbírce. Poslední odstín je 882 Guilty Pleasure ve finishy cream. A řekla bych, že tenhle odstín je do růžova, ale s takovým jako berry, s takovým lehce fialovým podtónem, respektive ne fialovým jako studeným, ale s takovým opravdu jako malinovým. Rozhodně mi přijde, že ten krémový finish je takový jako krémovější o kapku, hutnější na těch rtech než ten odstín High Luster a má v sobě taky právě trochu lesku. Bude za mě velice pohodlný, ty rtěnky mi krásně drží, krásně se aplikujou, krásný odstíny. A mimochodem, i krásná vůně. Já z těch rtěnek cítím takovou jako lehkou, nepatrnou, ovocnou vůni, takový jako ovocný nádech. Musím říct, že jsou velice příjemný a všechny mé senzorické smysly jsou spokojeny. Jdu si pro brousek. Další bod dnešního videa jsou novinky Dior, protože Dior má teďka několik novinek ve své stálé kolekci, nejedná se teda o limitku, jako byl třeba v tom minulém videu ten Dior Summer Look, ta letní limitovaná kolekce. Tohle jsou přírůstky do stálé kolekce, mám tady tušky na oči. Jmenují se Dior Show On Stage Crayon Waterproof Kohl Eyeliner Pencil. Já jsem poslední měsíce začala velice často nosit ty linky na těch vnitřních linkách, jak na té horní, tak na té spodní. Zbožňuju to, takže s tímhle se mi Dior teda zrovna trefil úplně do noty a to jsem ani nevěděla, že mají být nové tyhle tušky. Rovnou vám můžu říct, že jsou fantastický. Už vám je neukážu, většinu z nich už vám neukážu, jak jsou krásný a z brusu nový, protože jsem je používala a většina z nich už je ořezaná, kromě téhle zelený, tak to si schovám a ukážu vám ji na video, jak vypadá krásná nova. Jsou to takový ty jakoby krémovo-gelový tušky. V momentě, kdy si je aplikujete a oni zaschnou, tak drží. Drží naprosto fantasticky, ta výdrž je opravdu neskutečná. Troufnu si říct, že drží líp než ta Sephora, ta Retractable, s tím, že tady bude určitě 100% víc náplně, protože to je tuška, není to teda dřevěná tuška, je to taková ta jakoby tuška v plastu, je to takovej ten, no asi to je plast, protože co by to bylo jinýho. Prostě to není dřevěná tuška, je to ta druhá tuška. S každou tou tuškou máte v balení zároveň ořezávátko, přímo, dokonalá velikost, krásně ostrý, takže to řezání mi s ním jde úplně v pohodě, ty tušky jsou báječný. Já vám rovnou můžu říct, že jsou úplně skvělý. Já tady mám takovouhle krásnou modrou, krásnou zelenou, mám tady bílou, tělovou, hnědou. Z mý osobní zkušenosti většinou ty klasické ořezávací tušky vydržejí déle než takový ty různý vysunovací, takže si myslím, že i poměr cena výkon skvělej a mě teda opravdu jako drží, já ji ráno nanesu a večer ji odličuju na té vnitřní lince, vyloženě na té opravdu jako vnitřní. Mě moc tušky nedrží obecně, protože já mám vlastně tu vnitřní linku hodně jakoby uzavřenou do toho oka, že tam nemám moc prostoru, ale lehce na té lince, lehce pod ní, v horních řasách, mám to tam večer, bez jakýhokoliv rozmazání jsem neskutečně spokojená a už jsou z toho zase recenze, už tady zase recenzuju, takže já to opět zrychlím. Tady božský tušky Dior, které jsou opravdu dobrý. No a pak tady mám 3 nové paletky do stálé kolekce, změnilo se to balení těch paletek, teďka je ploší a takhle zepředu máte jakoby vystouplý to logo CD Christian Dior. Tohle konkrétně je teda paletka 649 Nude Dress
A jak už název napovídá, je to nude paletka. Opět máte tady takhle dva štětečky, respektive houbičku a štěteček. Paletky mají teda zároveň i nový ten relief, to jak vypadají uvnitř. Já si myslím, že to vypadá fakt krásně. Nemůžu se dočkat, až si sáhnu na ten prostřední sametový odstín a tohle je prostě nude dress. Tohle je paletka, která je velice nude. Je tady taková jako lesklejší bílá, dva odstíny hnědý, narůžovělá, meruňková, opravdu jako nude paletka. Řekla bych ale, že ten tmavší hnědý odstín mi přijde dostatečně tmavý na to, aby vám opravdu stmavil to líčení. Nebude to nikdy vyloženě, jako když máte někde takovou tu temně hnědou nebo černou dokonce, ale přijde mi ta skladba od nejsvětlejší po nejtmavší jakoby dostatečná, že s tím vytvoříte více líčení, ať už úplně nude nebo i nějaký výraznější tmavší kouřový na večer. Druhá paletka, kterou tady mám, je 673. Red Tartan. Za mě osobně opět hezký výběr odstínu. Tohle bude pro někoho, kdo si dělá většinou výraznější, tmavší líčení, protože jsou tady dva odstíny hnědý, jeden matný a druhý světlejší, takový jako lesklý, a potom dva odstíny v takový tý jakoby červeno terakota barvě, přičemž opět jeden v sobě bude mít takový jako lehkej šín a druhý bude úplně matný a potom jeden třpitivej, světlej, růžovej na rozezáření toho luku. Pokud si děláte tmavší, výraznější líčení, máte rádi tyhle barvy. Tahle paletka taky opět krásná. A do třetice tady mám paletku, která se jmenuje 183 Plum Tutu. Ten název. Ten je krásný. A v téhle palece najdete švestkové odstíny, respektive jeden takový jako nádherný, ale jakože fakt nádherný, vyloženě temně švestkový odstín. Matnou hnědou, která mám pocit, že taky má takový jako ten lehce fialový nádech, bude to podle mě fakt krásný, unikátní odstín hnědý. A potom takovou jako krásnou vínovou s lehkým leskem a dva třpitivý, takový ty jakoby efektní stíny. Za mě je tahle paletka rozhodně vizuálně nejhezčí z těch tří, co jsem vám teď ukazovala. Já když se na ní podívám, tak si říkám, páni, to je prostě nádhera. Dejte mi vědět, která z těch tří se vám nejvíc líbí, kterou byste si pro sebe vybrali. Od dekorativní kosmetiky ke skincare. Clarins má novinku Hydra Essential a je to Intensive Hydra Plump Care. A měl by to být krém, který opravdu jako extra hydratuje tu suchou pleť. Dokonce je koukám ještě zabalený v takovém tom igelitu. Ale v kvalitním igelitu, protože to jde normálně z toho sundat. Ne jako u některých jiných produktů, kde je to zabalený, takže to z toho sundat nejde, vy to potom 20 minut nůžtičkama zdoláváte. Každopádně, tenhle krém obsahuje komplex kyseliny hyaluronový, která pomáhá uzavírat tu vlhkost v pleti a získávat tu vlhkost pro pleť, ale zároveň vytváří takový jako hedvábný film, takovou jako ochranou bariéru, díky který by potom ta pleť neměla ztrácet tu vláhu, takže ideální pro někoho, kdo bojuje s dehydratací, se suchou pletí, si k němu jdu přivonět, protože všechny produkty Clarins vždycky božsky vonějí. A je to taková jako příjemná, čistá, velice příjemná, čistá, krémová vůně a líbí se mi teda i to balení. Myslím si, že to je i nový design těch balení, že ty víčka předtím nebyly bílý, pokud se nepletu. Každopádně tady je přímo napsaný, že je na normální až suchou pleť, takže jsem měla pravdu, ale bude příjemný asi pravděpodobně i pro pleť, která je normální, jenom prostě chce být krásně hydratovaná, si ještě jednou přivonět. Dvě novinky na vlasy, které vám tady musím ukázat. Olaplex má suchý šampon. Asi jste to zaznamenali, možná jste to zaznamenali. Každopádně Olaplex miluju, suchý šampon. Potřebujeme občas všichni. Je tady na obale teda napsaný Powered by Patented Olaplex Bond Building Technology, ale já jsem si to četla dopodrobna a nemám pocit, že by měl tenhle suchý šampon v sobě, ty jako obnovující, spravující technologie. Mám pocit, že to prostě bude jenom suchý šampon. Že sice to je jako od Olaplexu, ale nebude tam jakoby ta molekula toho Olaplexu. Myslím si prostě, že to je klasický suchý šampon akorát od Olaplexu, což mám pocit, že je důležitý zmínit, protože samozřejmě nejenom já miluju Olaplex právě kvůli tomu, jak nám vyspravuje vlasy, tak aby to nevyznělo tak, že tohle je šampon, který vyspravuje vlasy, suchý šampon, který vyspravuje vlasy. Myslím si, že to je klasický suchý šampon, akorát ho prostě vytvořil Olaplex, aby měl kompletní portfolio péče o vlasy, což mi přijde logický. Každopádně je tady napsaný, že by neměl vytvářet takovou tu vrstvu ve vlasech, že by měl čistit a tady je dokonce napsaný Scalp Detoxifying Formula, takže by měl detoxikovat
okoušku hlavy, prostě asi jako klasický šampon, ale každopádně na tuhle novinku jsem zvědavá, jaký bude, dlouho jsem žádný nový suchý šampon neměla, pořád jsem věrná Alterne Another Day Dry Shampoo, který miluju, ale jsem zvědavá, jaká bude tahle novinka, rozhodně ho vyzkouším, rozhodně vám dám vědět, jestli už ho někdo máte, napište mi vaše zkušenosti s tím. Potom tady mám teda ještě jednu věc na vlasy. A jsou to Fiona Frenchimon Number One Hairpin. Jsou to takový ty speciální sponky, které jsou, nebo minimálně byly všude na Instagramu a jsou tam jako strašně populární ty sponky. Teď se mi to tady celý vysypalo. Já mám takhle balení po třech, ale myslím, že se prodávají i samostatně a to jsou takové jako speciální sponky, které by vám měly udržet jako jakýkoliv účes, i třeba nějaký jako drdol nebo nějaký jako výčes, nejenom že jako sponka, právě kvůli tomu unikátnímu designu, který tyhle sponky mají. Já se přiznám, že jsem to zkoušela a vy víte, že já prostě s mýma vlasama úplně jako neumím pracovat. Takže já to jako budu zkoušet dál. Ta pointa je, že vy to jako rozevřete a dáte to tam ze spoda, okolo toho místa, kde jste si chtěli udělat, dát tu sponku. A ono vám to, já vůbec nic nevidím, já na sebe koukám do toho okýnka, toho foťáku, takže odpusťte, jestli to vypadá nějak divně, nemám tady po ruce nikde zrcátko, vlastně mám. Se podívám, jsem si tam vytvořila. No každopádně asi to jako chápete, ale já se podle mě s tím budu muset naučit o trošku líp pracovat, protože mě to občas těch vlasů vyklouzává, i když jako uznávám, že to možná není těmi sponkami, ale mýma rukama a mýma vlasama. Každopádně rozhodně chci tyhle sponky otestovat, protože vypadají moc pěkně, dají se s nima udělat velice zajímavý účesy určitě snadno a rychleji než s klasickýma sponkama nebo s nějakýma takovýma těma pinetkama. Takže vím, že jste se mě na to na Instagramu ptali a určitě vám dám vědět, jak jsem s tím spokojená, až je otestuju. A já vím, že to říkám u hodně věcí, ale já se fakt snažím. A na závěr tady mám pár produktů od Kneipu, protože mě poslali úplně nádherný balíček na Den matek. Takže já tady mám relaxační levandulovou koupelovou sůl. Vy víte, co přijde. Wow, to je teda silná vůně levandule. Jestli máte rádi vůni levandule, takovou tu jako výraznou, silnou vůni levandule, takovou tu jako pořádnou, jako levandulový esenciální olej, který tady mimochodem taky bude, protože tady je napsaný s přírodními esenciálními oleji, tak tahle levandule, to je síla. Ale já to teda miluju, zejména před spaním tu levanduli. A potom z těch věcí, co mě zaujaly, tak tady mám tenhle mandlový, respektive almond blossom, takže mandlový květ, koupelový olej. Já jsem jich teďka od Kneipu několik spotřebovala, liu si je do vany a miluju to. A jdu si přivonit, jak voní mandlový květ. A musím říct, že tohle je příjemná taková jakoby květinová vůně. Ty mandle tam moc necítím. Já vlastně nevím, jestli mandlový květ voní jako mandle, ale je to taková, možná trošku jo. Ale víc je to teda jakoby květinová, velice příjemná taková ta jako sametová, krémová vůně. To já mám ráda. A poslední produkt, který vypadá teda úplně nádherně. A já nevím, jestli je nějaká limitka, protože já mám od Kneipu balzám na rty, který nemá růžový víčko, tohle je růžový, tak možná to právě byla limitka ke dní matek, ale určitě ještě půjde sehnat někde. Každopádně tohle je klasický balzám na rty. Almond a kandelila. Je to tady napsaný. Sensitive Care, soft scent, takže si k němu jdem přivonět. Mně se totiž na těch Kneip balzámech na rty líbí, že ten spodek je udělaný jako z korku, že to je prostě jako korkový, mně to přijde jako super cute. Klasický balzám na rty a velice příjemná taková jako neutrální květinová vůně, ale podívejte se, jak to vypadá roztomile, panebože, to je tak strašně pěkný, to je tak strašně roztomilý. Jak by řekl Alex, to je tak strašně cute. A ne, není to tak, že by moje děti vyrůstaly v době, kdy každý dítě mluví na půl anglicky a na půl česky a není to součástí trendu, ale jak děti chodí do bilingvní školy, že tam mají jakoby smíchanou třídu půl na půl, vyloženě anglicky mluvící a česky mluvící, tak půlka Alexových slov začíná být anglická, takže ano, Alex by řekl, je to velice cute a měl by pravdu. My pro dnešek máme hotovo. Pokud se vám video líbilo, dejte mi palec nahoru, můžete mě začít odebírat, případně sledovat u mě na Instagramu. Dejte mi vědět, co z novinek vás zaujalo, co vás nezaujalo. Já už se těším, až mi přijde ten můj nákup kosmetických novinek, který jsem si i já vybrala a pořídila. Vlastně za vašeho dohledu, za vašeho dozoru, pozorování prostě v tom videu s tím antiholem a zároveň holem ze Sephory, protože jsem samozřejmě některým věcem neodolala. Každopádně já doufám, že si užíváte krásného slunečného bezmráčkového počasí. Rodičům i dětem se blíží konec školního roku, čeká nás to přesně za měsíc a já už se nemůžu dočkat prázdnin, až nebudu každý den muset ráno stávat a vozit děti.
hodinu do školy a hodinu ze školy. Ale ne, nestěžuju si, protože co bychom pro ty děti a jejich vzdělání neudělali. Každopádně to už bude ode mě takhle opravdu všechno, já už vás nebudu zdržovat. Strašně moc vám děkuju, že jste tady se mnou byli, že jste se koukali. Doufám, že jste si tady se mnou odpočinuli a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!